Ahoj, jsem Maria a vítám vás u nového videa z Cykloportu. Dnes přiložím další střípek do skládačky o tom, co musíte vědět, aby vám správně řadila přehazovačka. Jak přehazovačku seřídit jsme si ukázali v minulém videu, ale to je jen jedna ze tří částí úspěchu. Nejdřív mám něco na srdci. Chtěl bych vám upřímně poděkovat za ohlas, který to video přineslo. Moc mě potěšili všechny komentáře, kde jste psali, že vám video o přehazovačce pomohlo a splnilo tím pádem svůj účel. Spousta z vás vydržela sledovat až do konce a teprve tam se dozvěděli střípek z toho, co nevěděli. Tak už to je. Když má člověk základ, nové vědomosti se sbírají hůř, ale jak se říká, opakování je matka moudrosti. Jsem moc rád i za ty komentáře, ze kterých je vidět, že si vážíte času, který do toho investují. Mě to hrozně baví, skoro jsem kvůli tomu přestal jezdit na kole. Obzvlášť děkuji za cenné detaily k tématu, které se do videa nevešly, hlavně ty, o kterých jsem sám nevěděl. Jak se rozběhla sezona v obchodě, neměl jsem bohužel na tvorbu videí čas a spoustu komentářů jsem nechal bez reakce. Bylo by moc fajn, kdyby se mezi vámi našli tací, kteří si najdou čas a odpoví někomu méně zkušenému na jeho dotaz. Slibuji, že komentáře budu číst a pokud by se tam objevil nějaký zjevný nesmysl, pokusím se to uvést na pravou míru nebo připojit svůj názor. Komentáře jsou super místo, kde se občas dozvíte zajímavé poznámky, jako třeba skutečnost, že přehazovačka nejde se řídit, pokud není rovná patka. V prvním videu jsem to zmínil jen letmo a tenhle dluh chci teď napravit, tak vám povím a ukážu vše, co vím o rovnání patky. Pro znalejší věci to může být trochu nuda, protože tohle je fakt jednoduché, ale dívejte se a třeba najdete nějakou drobnost nebo vychytávku, o které jste nevěděli. Na konci vás možná pobouřím názorem na to, jestli má nebo nemá být při jízdě zapnutá přehazovačka. Tu část publika, která se mnou nebude souhlasit, si udobřím tipem, jak si cyklista může otevřít pivo, když nemá po ruce otvírák. Tak šup ke strojům! Když nejde přehazovačka seřídit, velmi často za to může křivá patka nebo zanesené bovdany. Dnes se budeme věnovat patce. Patka je vyrobena většinou z hliníku, montuje se na rám a teprve na ní se montuje přehazovačka. Tento způsob montáže je asi na první pohled zbytečně komplikovaný, ale má své důvody, o kterých si za chvíli povíme. K rovnání patky slouží speciální přípravek, který nám umožní srovnat patku k oserávku. Dá se koupit za cenu kolem 1000 korun. Není to malá investice, ale když nepočítám imbusy, torxy a šroubováky, je to nářadí, které beru v servise do ruky nejčastěji. Skvělý nástroj v poměru cena-výkon je přípravek Super B TB1946. Pro ty, co neradi dělají kompromisy, mají rádi kvalitu a ocení dobrý nápad víc než skvělý poměr cena-výkon, je to luxusní náhradí Parktool DAG3. Ten používám v servise a musím říct, že práce s ním je opravdu radost. Jeho výhoda spočívá hlavně ve výkyvné hlavě, která umožňuje přenést míru a vyhnout se přitom překážkám, které brání přenesení míry z jednoho konce rávku na druhý. To lze s kam od Super B také, ale je třeba takhle posunovat gumičky, takže práce s ním není tak rychlá a pohodlná, na domácí použití to ale bohatě stačí. O pár stovek levnější než Super B je přípravek od Kovisu, ale ten má nevýhodu, že při přenášení míry nelze nějak schovat měřící kolík, takže je před rovnáním třeba sundat kromě přehazovačky i řetěz, nebo měřit svislou polohu na jiném místě, než je ideál. Patku s ním asi taky srovnáte, ale cenový rozdíl od Super B, se kterým se pracuje daleko líp, je podle mě zanedbatelný. Odkazy na nářadí, o kterém jsem mluvil, najdete v popisu videa. Pokřivení patky může dojít při pádu nebo nárazem odletujícího kamení, ale stává se to i při převozu kol. Prostě kdykoliv se cokoliv dotkne přehazovačky větší silou, než hliníková patka udrží. Vše, co může patku ohrozit, má tendenci ji ve většině případů ohnout směrem dovnitř. Tím pádem hrozí, že se nám přehazovačka dostane do roztočeného výpletu. V tom lepším případě se patka ohne jen trochu a kolo nám začne špatně řadit. V horším případě se posunutá přehazovačka zahákne za dráty a ty ji strhnou velkou silou směrem dopředu. Tady přichází ke slovu konstrukce patky, která je schválně vyrobena tak, aby při nadměrné zátěži praskla. V ideálním případě prasknutím ochrání přehazovačku, v horším případě dojde k jejímu zničení. A v tom nejčernějším scénáři se ke zničené přehazovačce přidají dráty vytrhané z výpletu. Vše záleží na tom, v jak velké rychlosti ke kolizi ramínka s kolem dojde, jak rychle se nám podaří zareagovat a zastavit a jak pevnou patku máme na kole. Proto když zaznamenáme zhoršenou funkci řazení po pádu z kola, po nárazu velkého kamene nebo třeba i po převozu kola, provedeme pro jistotu první zařazení na největší pastorek velmi opatrně, při pomalé jízdě nejlépe na rovině a nasloucháme kolu, jestli neuslyšíme nějaké neobjevení.
neobvyklé zvuky. Při jakémkoliv neobvyklém chování hned zastavíme. Pokud zjistíme, že má přehazovačka tendenci dostat se do výpletu a nemáme u sebe náhradní patku, lze ji případně nouze narovnat pomocí imbusového klíče, ale riskujeme její zlomení, což se nám uprostřed výšky nemusí hodit. Proto doporučuji narovnat ji jen tak, jak je nezbytně nutné, dotáhnout horní doraz, aby ramínko přehazovačky nebylo v kontaktu s výpletem, smířit se s horší funkcí řazení a patku pro jistotu narovnat až doma. Pokud nevíte, co dělá horní doraz a jak na přehazovačce najít příslušný šroubek, určitě se podívejte na video o seřízení přehazovačky. Patka musí svým tvarem odpovídat rámu, vyrábí se nepřeberné množství typů, proto nečekejte na náhodu a poříďte si náhradní patku včas. Brašničce nezabere mnoho místa a může se stát, že když ji budete nejvíc potřebovat, nebude zrovna tak, která patří na vaše kolo k sehnání. Jestli někdo z vás zažil adrenalinové dobrodružství při shánění nebo rovnání patky, budu moc rád, když se s námi o tom podělíte v komentářích. Já měl třeba zákazníka, kterému v Albánii vyřezal servisák patku z kusu plechu a trefil to naprosto skvěle. Patku je dobré mít v záloze předtím, než se pustíme do rovnání, protože i při této činnosti hrozí také její prasknutí. Imbusový klíč lze použít i pokud nemáte přípravek na rovnání, ale nelze s ním dosáhnout takové přesnosti jako se speciálním náhradím, které dokáže patku srovnat s přesností na půl milimetru. Možná se to těm šikovnějším podaří ve svýsledném směru, ale narovnat patku od oka vodorovně je takřka nemožná. Některým systémům řazení trochu křivá patka nevadí, u jiných nemusí jít to, že není dokonale rovná, okem poznat a přehazovačka kvůli tomu nejde se řídit. Jisté je to, že rovná patka dokáže ušetřit spoustu práce, času a nervů při seřizování přehazovačky. S rovnou patkou a čistými bovdany se často vyhneme ladění napnutého lanka po čtvrt otáčce. Prostě ji napneme a přehazovačka dokonale řadí. I nutnost korekce napnutí lanka za provozu je pak méně častá. Pokud máme kolo s rychlou upínákem, předtím než začneme, postavíme ho na zem a přesvědčíme se, že máme zapletené kolo dobře usazené v rámu, protože podle roviny kola budeme rovnat patku. Pak demontujeme přehazovačku. Novější přehazovačky Shimano mají páčku, která vypíná a zapíná stabilizátor řetězu. Ten přesuneme do poluhy, kde je stabilizátor vypnutý. U přehazovaček SRAM si pomůžeme zapnutím zámku ramínka přehazovačky. Pak povolíme šroub, kterým je přehazovačka upevněna k patce. Přehazovačku při demontáži chytíme dlaní ze spodu a rukou posuneme ramínko dopředu. Tím uvolníme šroub a snížíme tlak na závit. Patka je hliníková, tak je lepší být opatrný i při její demontáži. Pro usnadnění montáže a demontáže je také možné sundat řetěz převodníku. Poté přijde ke slovu přípravek na rovnání. Nejdříve se podíváme na to, jak je na tom patka ve vodorovné poloze. Pro měření používáme vždy dva protilehlé body. Pokud máme na kole malou osmici, její vliv na měření snížíme tím, že ho provedeme vždy v místě, kde máme ventilek. Měření provádíme tak, že přiložíme měřící ten grávku a pak měrku i strnem přesuneme na protější stranu. Pokud není po přesunutí měrky na druhou stranu měřící ten u okraje rávku, zatáhneme nebo zatlačíme na páku nástroje tak, abychom zmenšili vzdálenost kolíku od rávku zhruba na polovinu. Tím bychom měli docílit toho, že když nabereme míru na tomto konci rávku a přesuneme měrku zpět na protilehlou stranu, ten bude ve správné poloze. Cílem je, aby vzdálenost měřícího trnu od rávku byla na všech místech měření menší než zhruba 3 mm. Díky dlouhé páce měřícího nástroje jsme tak podle roviny rávku schopni narovnat patku velmi přesně s odchylkou zhruba 0,5 mm. Jakmile se nám podaří srovnat patku vodorovně, provedeme stejným způsobem měření ve svislém směru, kde bývá většinou vychýlení větší. Poté zkontrolujeme, jestli nám svislé rovnání nespůsobilo odchylku od roviny rávku vodorovně. Pokud ano, znovu provedeme rovnání a vrátíme se ke kontrole svislé polohy a tak pořád dokola podle toho, kolikrát je třeba. Rovnání provádíme postupně, raději přesuneme měrku několikrát tam až zpět, než abychom patku ohnuli na opačnou stranu a pak ji museli vracet. Snížíme tím riziko, že nám patka při rovnání praskne. V takovém případě bez nervů namontujeme novou, kterou v klidu vytáhneme z brašničky. Když jsme s výsledkem spokojení, namontujeme přehazovačku. Na šroubek dáme trochu vazelíny a znovu přijde ke slovu náš montovací chvat. Při montáži držíme přehazovačku levou rukou tak, abychom ohnuli vodítku řetězu a snížili tím zpětný tah z přehazovačky. Pro mnohé bude možná snazší před montáží sundat řetěz převodníku. Patka je z hliníku, proto musíme dávat velký pozor na to, abychom šroub nenamontovali křivě a nezničili si tak závit patce. Při montáži dáváme také velký pozor na to, abychom dali šroub pro nastavení výšky ramínka přehazovačky do správné polohy. Když je patka rovná a přesto nejde přehazovačka se řídit, přistoupíme ke kontrole vedení lanka bovdana. O tom bude pravděpodobně další video, teď se podíváme na to, k čemu je dobré zamykání ramínka přehazovačky a jak se starat o zamykací mechanismus přehazovaček Shimano Shadow Plus.
Když to půjde dobře, postupně bychom tu mohli mít videa o všem, co potřebujete vědět, abyste si dovedli své pomocí opravit kolo. Chtěl bych vás poprosit o trochu pomoci. Budu moc vděčný za jakoukoliv formu podpory, každý si může vybrat způsob. Nejjednodušší je dát videu like a odběr kanálu. Pokud vám video prakticky pomohlo a chtěli byste pomoct víc napřímo, můžete si u Cykloportu něco objednat nebo využít funkce díky a poslat třeba 20. Každá zpětná vazba se počítá, způsob je na vás. Teď ale zpátky k tématu. U moderních přehazovaček používá SRAM i Shimano mechanismus, který pomocí třecí spojky brzdí ramínko a brání tak rozkmitání řetězu při jízdě v terénu. Že se řetěz nerozkmitá, má hle několik výhod a jen jednu nevýhodu. První výhoda je to, že řetěz nenaráží do zadní stavby při jízdě v rozbitém terénu. Kolo je tak daleko tiší, protože přijdeme o jeden charakteristický zvuk a díky tomu, že řetěz nenaráží do zadní stavby, u ní nedochází ke zničení laku. Další výhoda spočívá v tom, že bržděné vodítko udržuje řetěz lépe napnutý a díky tomu je daleko menší riziko, že se rozvolní tak, až nám spadne z převodníku. To vše dostaneme za to, že trochu stuhne páka řazení, která musí překonat odpor spojky. U některých přehazovaček z Shimano lze sílu odporu spojky nastavit jednoduše pomocí imbusového klíče, u jiných je třeba udělat to po odmontování krytu spojky. U přehazovaček SRAM je spojka označena číslem. Od Type 2.1 je spojka bezúdržbová a nelze ji nějak nastavit. U Shimano přehazovaček je jí třeba jednou za čas věnovat trochu péče. Není to nic složitého, pojďme se na to podívat. Předtím, než začneme, vypneme spojku přesunutím páky do polohy off a odmontujeme šrouby krytu spojky. Pod ním najdeme samotnou třecí spojku, která pomocí utažení třecího pásu kolem válečku brzdí pohyb ramínka vpřed. Uvnitř válečku je rohatkový mechanismus, ten zajišťuje volný pohyb ramínka zpět. Promazání provedeme tak, že vytlačíme váleček ze spojkového pásu a namažeme jej. Poté vrátíme mechanismus zpět a dáme přitom pozor, aby výstupek na ovládacím válečku směřoval dozadu. Výstupek nám totiž mačká brzdící pás a tím spíná nebo vypíná spojku. Excentr nám půjde nasadit líp, když trochu pohneme ramínkem přehazovačky. Odpor spojky se dá měřit pomocí momentového klíče. Když jej dáme do ramínka přehazovačky, odpor by měl být 4,5 až 5,5 Nm. Je to ale na každém z nás, jak si spojku nastaví. Pokud vám v terénu padá řetěz, zkuste ji víc přitáhnout. Pokud jezdíte převážně lehkým terénem, můžete jít povolit, řadící páka pak půjde víc lehka. No a teď, když už to všechno víme, můžeme jít na pivo. Tak vám děkuji za pozornost a u dalšího videa se těším na viděnou.